Hokejový klub Kozmice je parta nadšených hokejistů, kteří do tohoto sportu vkládají opravdu velký kus svého srdce. O jejich nadšení svědčí jejich první hokejové kroky, které vedly přes zamrzlý rybník do zimního stadionu v Orlové. Po těchto prvních zkušenostech se tým rozhodl přihlásit se tuto sezónu do amatérské hokejové ligy a změřit tak síly s dalšími hokejovými týmy. V prvním zápase se hokejový klub Kozmice střetnul s papírově silnějším celkem HC STK Štěpánkovice. Od prvních minut byla vidět převaha domácího týmu, který se hned v úvodu třetiny mohl několikrát radovat z gólů. Za stavu 4-0 pro domácí už se jevil zápas jako rozhodnutý. Přesto se však kozmičtí nevzdali a zabojovali. Po hezkých akcích se jim podařilo snížit na 2-4 a naděje na vyrovnání je hnala dopředu. Přestože hokejisté z Kozmic předvedli hezký hokej, nedokázali v prvním ligovém utkání odvrátit prohru 3-7. Z první letošní výhry si tak mohl radovat hokejový klub STK Štěpánkovice. Hráči se musí rozehrát a uvidíme druhý, třetí zápas. Všichni jsme ještě nervózní, snad se to sklidní a uděláme nějaký výsledek. Verme to tak, že není důležité zvítězit, ale zúčastnit se. Ale hlavně neprohrát moc, aspoň tak. Z Bulli Arény v Kravařích, Jiří Hanulík.